V platformě Rekonstrukce státu od roku 2013 prosazujeme 9 protikorupčních zákonů. K ním se také zavázala řada politiků. Proto jsme vlastně veřejně přislíbili, že budeme sledovat, jak své závazky plní a jak přistupují k prosazování těchto protikorupčních zákonů. Teď před volbami v roce 2016 jsme poprvé vyhodnotili všechny hlasování a návrhy a další aktivity poslanců i senátorů a máme tady kompletní výsledky, které zveřejníme a ty nejlepší, kteří vlastně přispěli k prosazení protikorupčních zákonů nejvíce, jsme se rozhodli veřejně ocenit. Mezi ně patří také předseda poslaneckého klubu KDU-ČSL Jiří Mihola, který přispěl vlastně ke všem zákonům z agendy rekonstrukce státu, které byly dosud schváleny, a to především tím, že dbal na to, aby byly včas projednány ve sněmovně, což vůbec není samozřejmé. Proto tedy vlastně Jiří Mihola patří do all-star týmu sněmovny, co se týče prosazování protikorupčních zákonů. Takže pane poslanče, tímto vás rekonstrukce státu odměňuje za váš přínos přijímání protikorupčních zákonů. Čili také poděkování ode mě jako ambasador rekonstrukce státu, jako dobrovolníka za armádu dobrovolníků, který vlastně vaši činnost vnímají, že to všechno má vlastně velký smysl. Tady přijměte jako poděkování. Děkuji moc, děkuji. Plaketu pana akademického malíře Setinského a takový dres, kterým získáváte... To je skoro sportovní. Získáváte to, jedinečnou možnost tak mít si co obléknout, když se bude hlasovat o protikorupčních zákonech. Tak to je bomba, to je unikát. Dres se jménem na zádech jsem ještě neměl. Každé ocenění člověka povzbudí a zároveň zavazuje. Já jako chlap se snažím držet svá slova, když jsme i podepsali vlastně ještě před nástupem do poslanecké sněmovny, že se budeme zasazovat o řešení tady těch citlivých záležitostí, počínaje korupcí, ale mnoho dalších, tak si myslím, že chlap by měl své slovo držet a snažím se o to.